Tohle videjko nazveme asi, jak se předvádím před tetou. Já na něho soustředím pozornost, ale když se na něj nedívám, tak on se předvádí. Samozřejmě sám si Jogínek skáče už na rohovou lavici a dělá blbosti, zkrátka dobře takhle a já nevím, co všechno leze na okýnko, poukazuje na sebe, že tady je. Je to úžasný kluk s přetočenými zadními tlapičkami. Úžasný je, že ho život baví, je to super. To postiženíčko je sice dramatický, nožičky jsou přetočený, ale nic to neubírá chlapečkovi na síle toho žití a dovádění a blbostička, které on tady provádí. On je úplně zlatý, milionový, úžasný. A chtěla vám říct, jak se má a jak se umí předvádět, jo. On tady někdy skáče úplně, samozřejmě vychytáme některá videjka, skáče tady po ty lavici, po celém tom okruhu, tamhle chodí na okýnko koukat a je vtipnej prostě. Určitě je to vtipný kocourek, pochází z Prahy a vlastně řekla nám o kocourkovi moc hodná teta. Bylo to dramatický, protože Jogínek v těch prvních vlastně dnech, kdy byl u nás, tak byla zjištěná pandaukopenie, byla vyhlášená velká karanténa a naštěstí měl obrovské štěstí, protože přežil a to je otřesná nemoc, u které je vysoký stupeň vlastně nakažlivosti a vysoký stupeň úmrtnosti, takže jsme byli šťastní, že v podstatě Jogínek to zvládl. Mějte se krásně, naschledanou.